Čau lidi, vítám vás u tohoto videa společně s chytrým jablkem. Ahoj. A dneska budeme natáčet detektor duchů. Duchů! Jdeme na... A už ho tady máme. Jenže... Když tady... Chytrý jablko. Neboli Apple. Vy Apple-kovi. No tak, jdem na to prostě. Jdem. Nebudem to zdržet. Já vím. Tak. Tak tady máme ten detektor. A... Vypadá to, že nic? Protože to má pokoj na půdě. Žádný duch? Máme tu dva? Fuck off. Je to jen aplikace. Já vím. Kam když to hýbe? Ne hýbe, ale... Ale jako... Fuj! Ty vole, mi se to dotklo. Fuck? Yeah. Ty vole. Tam už zmizel. Ty vole, ono tě fakt něco dotklo, nebo... Jo. Kamu, dva. Cože ty? Cože dělá se? Prdel, dva. Ty vole. Jsou tam jen dva, to je pohoda. Tři. Tři. Pokud tam... Kamu, a jdou k nám. Kámo, ale je to jen aplikace, no. Jo, kámo, může být třeba i pravdivá. To ne, to bych řekla. To jo, jako, když se tě něco dotklo a bylo to neviditelné, tak to asi bude pravdivý. Asi jo, já nevím. No, já taky nevím, ale... Ale já tomu nevěřím. Já taky ne, ale tomu, co tě něco do... Ale to bylo asi pavouk! Já tady pavouky nemám. No, pár jich tady máš. Stop. A to bylo všechno tady tomu videu. Mějte se krásně. Čusa!